Jasný, musíte do rytmu, kluci. Dobře. Dobře. Hodně ostře. Miky, ale ty taky musíš, tady se hodnotí umělecký dojem. Jelej, jeď bomby nějaký. Tak jo, Marťa zlé. Tak ještě dělám efekty, jako že jdeš pak bomby, že hejbeš celým světem. Indro? Hoď tam taky nějaký to, štýlko. Dobře ty. Nevadí, nevadí. Nekle si na mysli. Mocně. Dobře, pošli tu vlnu Martinovi teďko. Můj ji poslat jako. Dobře, to bylo mocný. To bylo mocný. Dobře. Ty tam nejseš, ale. Já fakt jo. Teď tam seš. Dám si tě na plochu, doma. Na tapetu si tě vytěsnu. Marové si na to tady ten práci, hledný to mě si chtěl zase a hotový. A tady paňte. A teď je položím vám do těch lidí na tom. Jasný. Miky, ale musíš taky hodit nějaký štýlko. Pojď, je taneček. Dobře, dobře, taká nedbalá elegance vlastně. Tyvo, Indro, co se tam pouštíš, tyvo? Oni to